Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozit vás u dalšího videa z Dedy Herc 4 z modu NCX za Německo. No a v minulé epizodě jsme teda postoupili do Běloruska a jinak jsme se snažili nějak řešit dále Balkán, což nám moc nejde. Je to takové neřešitelné, to nazvíme to neřešitelným. To tak to docela vypadá. Annex. Aha, dobře. Tak Gdaňsk jsme vytvořili a teď jsme ho zarušili. Takže super, Gdaňsk je zase náš. No a jinak se teda budeme pokoušet nějak vyřešit situaci zde. Jsem hrozně zvědavý, jak nám to půjde. Protože zatím to nějak moc nevypadá. No a pak bych asi, nevím, jestli jako kam, to je otázka, kam až hluboko chci zajít, jako jestli to chci rozdělit tu frontu. Určitě chci, aby kapitulovala Jugoslávie, protože nám dělá strašné problémy. A to mě sere, takže zaútočíme zde. A uvidíme, co se stane. Nic, dobré. Zkusíme tady tak udělat společný útok, jako, no a to nám nevinde zase do píče. I když tady ten by mohl. Uvidíme. Uvidíme, pěchotně bychom asi přejeli, jenže oni tady mají tady ty svoje výspy. Kde by nás potom mohli nějak obejít a já už bych nestěl reagovat na tu situaci. A pak bychom akorát závodili, kdo kapituluje první a to není dobrý nápad. Tak. Proudovka, to bude základ. Bych možná potřeboval se nadizajnovat ty nový lehký... Aha, já mám. Tak to nepotřebuji nadizajnovat nový lehký tanky. Super. Tak, paráda. To je dobré teda. Necháme to teď běžet. Takže tady ten útok úplně selhal, to můžu brát dobře, výborně, tak to jen řešit jinak úplně. OK, zkusíme to vyřešit teda jinak. A to útokem tady z boku. Vyšleme vláčkem samozřejmě. To mě říkají, že tady neprorazíme. Já potřebuji ten nový sad. A pak už bychom to mohli nějak dobít. Jasně, letecky drtíme. Tak to má vypadat, že ano. OK, já to zkusím pořešit, to zásobování tady tímto způsobem. To není možné, aby nám to šlo tak špatně. No, jenže na to nemáme. Aut máme 5,5, ale bychom mohli dát nový ty. Tak, já si myslím, že jsme čekali dost dlouho. Je na čase ukázat náš hněv. Zase nějaká bomba nevýhoda od Francouzů. Si potom nadizajnujeme letadla, dáme nový tady ty obrněny.
Befehle. Bereit. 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 Kde se vylodějou? Tady? Nemají šanci. Tady nám to nejde podle mých představ ovšem. Tak obsadíme tady to. Tady mi utekly tanky z nějakého důvodu. Tady jsme to jako vzdali ten útok, jo, vy jste šašci. Hej, děláš si prdel, že mě vytlačili, já to tak dlouho dobím a oni mě z toho místa pak vytlačí, jo. Tady je blbý, že já, za prvé, tady není udělaný to, že já nemůžu postavit novou infrastrukturu. A nějak to nedobí, úplně jich je tady moc. Takže jsme odsouzeni k věčnému boji, evidentně. A vozidel taky z nějakého důvodu nemám dost. Kde mám ty vozidla? Vždyť jich mám plno, proč to nefunguje do píče? Enzík. Ale až dobiju ten novej sad, tak se jim budu vysmít. Hej, vy jste retardovaní, ale úplně, vole. Ale úplně. Se dokáže nasrat tady to, jak nedělají to, co po nich se chce. Tady tak to podpoříme. To chci po nich tak mnoho, nebo co, vole. Já to zase vymrdali, ani hovno, pokračujte v útoku, říkám. Tady toto musí padnout, ten nový sad. Jenže novej sad se chová jak pevnost. To je přesně ono, vole, že já jsem tady uvázl v nějaké fázi, kde oni nemají vůbec žádný zásobování. To je jako něco úžasného, taková fáze. No fakt, já se tady nedostanu dál prostě už. No nedostanu, no, já tady nedám dost jednotek dohromady. Do piče! To je tak posraný, kurva. OK, musíme to obejít ještě jinak. To nechcu, chci zjistit, co tady mají. Tohle chci dobít teda. Ti zase neznají vlaky ovšem. Oni mají tu výhodu na to zásobování, to bych měl taky, tak už jsou mrtví 10krát všichni. Tyve, máme zásob, máme zbraní jak píča, máme spoustu věcí jak hovado. Ale mohli bychom zahájit pořádnou výrobu teda tanků. Letadla teď jako máme úplně nekonečno. Najednou, z ničeho nic.
Dostaneme za to i pěchotu. My jsme si hned vytvořili výhodu. Paráda. Výborný, dokonce obklíčení proběhlo. Tak jsem si to představoval. Tyva, ale rychle musíme překročit řeku, jinak zase skončíme v prdeli pěkně. No a to teď zase nepůjde, že? Zase úplně zvláště to obcházíme, to je klasika. A jak vidím, tak já jim docela nepříjemně natahuju frontovku. To se mi zase líbí na druhou stranu. Tady zkusíme teda překročit a obsadit tady toho. Nesmíme jim dávat na zotavení moc času. Jinak to blbě dopadne. Tyve, tady jsme dokonce taky postoupili, to už je nečekaný. A tady jsme to taky dobili. To je nejenže nečekaný, ale i velice pozitivní. Hej, parádička. Tady se zase, tady nás zase trošku pošťouchli. To je zásobování, to budu chtít. Tady to dobýváme význačně jenom kvůli tomu, aby jsme tady prostě potom mohli zahájit další postup. Nebudeme dělat žádný kolaborantský pičoviny. Tak, tady proti ním teď vrhneme další úder. Teď mě zajímalo, co kdybych natrénoval, co nám chybí? Support equipment a tower artillery nám chybí. Nevadí, stejně natrénujeme a ještě bych chtěl, máme docela dost tady těchhle z těch. To by nám mohlo vytvořit docela dobrou armádu. No minimálně základ. Tak, teď uděláme nic riskantního, ale agresivního určitě. Vytlačíme je tady z těch nížin. Vytlačíme je do Zakarpatska než Podkarpatska.
Jenom aby jsme měli prostě ty nížiny. Žádnej větší účel to nemá. Ty vezaně to hasijou Francouzi, tak to už je hodně smutný. No, tak to jdete tudy. Tady se nám podařilo nějaký obklíčení dokonce. Mukačevo bude naše. To už je hodně dobrý. Já nechápu, proč ti Slováci nezískali zpátky tady to území. Tady u novýho sadu už nepostoupili, se mi zdá. A tady ještě vytlačíme. No piče. No budeme tam rychle zazdělit ti naši. Jinak cajk všechno. Pro nás hodně dobrý. Hej, tady jsme taky postoupili, což je taky dobrý, jenže tady jsou ty hory, tady se zase bude postupovat na piču. Vytvoříme si lepší předmosti, potom. Tak, uděláme důležitou věc. Tady už neplánuju útočit, plánujeme útočit tady tak dál. Tak tady máme nový problém, ten bychom měli začít řešit. Tak, vem jim tady tu část, protože tady jsou úplně zmatení, vůbec nevíjou po tady tom našem útoku. Bych se potřeba dostat tady dolů, s tím má teď chvilku počkáme. Teď budeme útočit významně sem. Wolf dobijem, to by taky nebylo špatný. Tady nechápu, na co čekáme, nebo už utočí ho i tady? Ne, tady na to se roupu, je to prdel. Máme teď úžasnou šanci se probít dál. Instantně teda jsme se probili do špatného zásobování. Dobrý, tady je začneme vytlačovat. Jestli dobijem toto, tak to bude hodně velký vítězství. Jsem tomu ready hodně obětovat. Ježiš, neflákejte se tady tak a útočte. To jsou místa, kde to chápu, že neútočí, jo. Nebudu jim tady vytvářet žádný kolaborantský ty.
vlády, máme rok to pro 1947. Tady to rozhrali hezky Sověti. A je mi to k něčemu? Pokud to budu moc spojit, tak ano. Když na to furt budou útočit, tak ne. To tady odsaď bychom se mohli dostat na nový sád a tady na další místa. Dobré, už tady ukončíme úder. Evidentně to tady začínají docela valit. Angetreten. Nevím, proč jich mám 26. Tady někam pleskneme. Angetreten. Neměli bychom tady mít náhodou toho debila. Už nemáme, dobře. Jak to vůbec letecky vypadá? Já vím, že jsem tady nějak přerozděloval, tak aby jsme to dávali líp. Ok, to mění situaci naprosto. To mění naprosto situaci. Tady kdybych chtěl, abych tady mohl totiž něco velkého vymyslet. Kolik mají vůbec Sověti manpoweru? 1 až 2 miliony. Co vy? 730 tisíc. A kdybych chtěl, tak bych podle mě Francii přejel docela. A zase je to takový hopa nebo trop. No nevím, ale co bychom mohli udělat tady s těma jednotkama? Tak by byl útok zde. Španělsko necháme bejt. Španělském a uvidíme. Oni vlastně nejsou, oni nejsou joinedy v té válce, takže pro nás je to akorát výborný. Pro nás je to ještě lepší, než jsem čekal. Hej, ale tady toto už mě sere. Takovou to nikdy nedostavíme, tady tu infrastrukturu. Konec jsme tady získali výhodu a to tak celý. Takže já je tady začnu vytlačovat postupně, znova. Jinak toho totiž vůbec nevyužijeme. Výhoda jako super. Ale k čemu nám je, když ji nemůžeme využít? No tak tady neprorazíme. Dobrý, tady se nám to částečně povedlo. Že stejně už nás zadrželi. To je prostě hrozný tady v tom ohledu. Do toho tady zahájili nějaký svůj prapodivný úder. Achtung.
Tak, zahajujeme teda protiútok. Jinak tady ta ofenziva nevypadá vůbec špatně zatím. Nepřítel ustupuje. Tady furt, tady se jim daří do prdele. Znova to budeme dobíjet, no to je jedno. To je kvůli tomu zásobování posra, ale... Tady jsme evidentně už postavili to, co jsme potřebovali postavit, takže... Šupí to presto. Necháme to jenom takhle. Lvov je náš. Toto už začíná být krizovka. A stejně se nám to nedaří. Tady jsem zvědavý na ten budoucí útok, jak bude vypadat. To jinak na pláních jako to vládneme my. Rusové přicházejí docela velkým tempem o území. Naše panzer granátníci s nima docela zamávali, ty vole. Ale jakože fakt hodně. Když se na to jako podíváme, tak to jde parádně. Tak. A nyní to začne. Si myslím, že já jsem ready určitě. Nějaké nebezpečné vylodění. Neřekl bych. Dívá na tom, jak na tom jsou, jako na to, jak na tom jsou ti Sověti. To docela přehánějí za mě. Dívá, tady nejsme schopni postoupit, ani když tady máme perfektní zásobování, už nevím, co mám dělat. Žitomír, kdyby jsme dobili, tak by bylo fajn. No tady fakt jsme nepostoupili vůbec o nic.
Začíná mi pocit, že tady je to plýtvání zdrojů, mít nějaké jednotky, jako v tom Balkáně, vole, to je černá díra. Tady jsme tak dlouho a žádný výsledky to nepřineslo, že to ani není možný. Tak půjdem ke Kyjevu a na ně seru z vysoka. Vysoká na ně seru. Tady je ten cíl jasný, potřebujeme ten Žitomír. Až obsadíme Žitomír, tak tady budeme mít totiž zásobování zas. A potom už nás čeká jenom Kyjev a jsme dobrý. A tady ještě toto by se nám taky hodilo, no. Tak to jim taky vemu. Jsme je krásně obklíčili. To krásně nabaluje na sebe, se musí nechat. To fakt vypadá, že by to mohlo být, tady ten náš útok na tu Ukrajinu. Tady se stavují mračna nad nima, pomaličku. Už by to chtělo, aby to zásobování tady začalo fungovat, to je kvůli těm kolejím, ještě dva dny potřebuju. Nádhera. Ta situace se pro ně fakt stává fatální. Pro nás teda taky, tady v této oblasti pro změnu. Ale zatím žijeme. A jestli pojedeme stejným tempem dál, tak po zabrání Kyjevu začnou mít velikánský problém. Tady taky ještě nemáme. Proč ještě ne? Tady už jsme mohli mít. Jenom ropu. Venezuelo, vyčaruj mi ropu. Ti toho moc nevyčarovali. No. Tak toto je nový problém, který nám značně vzdaluje náš cíl. A sen o ropě. A já jsem si fakt myslel, že ji můžeme mít. To je blbý, to jsem si měl všimnout dřív. 49% 50, to je furt stejně, vole.
Tak to je bomba. A já se ptám, co teď? Protože to nás může položit. Tady ty jednotky teď jedou asi, já nevím, na slunečnice. Vzhledem k tomu, kde se nacházíme. A na to, jako na slunečnice, tak bych řekl, že dobré, no. Já budu hajzl a zkomplikuju strašně moc zásobování ruským jednotkám na Balkáně. To si totiž myslím, že by se nám teď hodilo nejvíc asi. A tady už potom nebude jako úplně problém to otočit, začít dobývat další místečka. A toto je pruser teda, no. Toto je taky pruser. Proč to zas držijou? Hej, to není možný tohle už. Ty moje jednotky jsou jeblí asi, já fakt, já si nemůžu pomoct, oni mají nějakou retardaci svoji. To je problémek docela. Zrovna se mi tak daří, vole, tak to zase budu muset řešit něco tady v Německu. Nechcu. Posraní Sověti. Kdyby tady nespolupracovali, ale oni nemají komiternu, myslím, že neexistuje komiterna, ale že je to celý jedno, co my, oni jsou všichni v komiterně nalezli. Hezky, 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 no, ty vole, super. Co jste vzali, kde jsou? Nevím, myslíš. Ti Sověti jsou rozlezli, to je hrozný. Počkejte, až vám dojde manpower, kreténi. No, už se to blíží. Potom se vám budu smát. Tak jo, tady bych to ukončil. Všem děkuji za sledování, budu rád, když dej like, odběr, komentář. No a u dalšího videa. Čus.